get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám v dalšího videa a dneska tady mám opět Tomb Raider a je vedle mě Anne. Anne je tady nakladně a já se to potřebuju natočit, takže třeba někdy Anne něco řekne a tak dále. Já tak se pokusím moc nemluvit, páši, já úplně žeru toho Pridera, to nějaká natka a hrozně zajímá, jak to mám pokračovat, když to zámka naspavit. Já už si to jako naspavit nepamatuju, ale jako dá se takový ty puclíčky, jak už se ti to spojuje, jak to koukáš na to znova. No. Než jsme začali natáčet, tak asi před takovou hočkou jsme tady běhali pod, po minulých vlastně, minulých části mapy. Tady ten začátek, jak jsme začínali tam tady v tomhle, v těch lesích a potom, jak jsme tam minulý díl, jak jsme střílili v tom chrámu, tam, jak tam na nás naběhli ty divní chlapci, fuj, a rusáci a tak dále. Takový to první lechtání lidí. To mi vyslala N, ten název, jo? Já se nevěděla, jaký mám dát. A jelikož jsme prohledávali a máme všechny ty relikvie a tak dále, našla jsem ty jedna maska mi chyběla, tak já vám to pak ukážu. Teď nevím, jak se to přesně zapínalo. Kde to bylo, kary kuře? Zachránit N, počkejte. Tak, jsme zpět. N neumřela. Nebojte se, jenom dechla tu pálivost. Ne, dobře. Byli kamarádkou na KFCčku. Ne, a ona. Já mám tu pálivost v puse. Pamatuju. Vidíš? Ten oheň mě prostě nemá rád, když já to říkám furt. Takže jak jsme prozkoumávali a mám to v obě dvě ty části na 100%, tak tady mám dovednosti body. A takhle. Co tady máme? Já si vezmu tohleto, aby jsme mohli odblokovat tu druhou část těch... Okej. Druhá úroveň... Dobře, dobře. Tak, nevadí. Tak. Přeživší, co máme tady? Jsou prostě... No, tohle je nepotřebný, takže tam hodím tohleto. Tak. Super, done. A je to. Příště si tady u lovce dáme to natahovat víc, protože vydržíte natáhnutý luk. Pardon, jsem trošku nervózní tady před ten. Nervózní. Tak. Takže, tam máme jít. Čeko? Sem, fajn. Nebuď nervózní, že se nebavila. Jako na ovno, když bude tebe seděla jen. Když to bude prohledávání. Když se kouknete tady na to, tak tady tyhle ty mapy jsou hrozně mrňavý. Jo, protože to se prohledávalo jenom tady. A to rychle prolezete. Ale jakmile nalezete sem, to je prostě obří mapa, tady nikdy nenajdu všechny relikvie a tak dále, takže dostachnu. Tohleto, to vím, že se má zapalovat a to je jako všechny ty lampy, co jsem našla minule, tak ty jsme odboutli. A já potřebuju ohně, jak jde. Není, prosím, zapáme. Každopádně, minule nám tam omdlel kámoš. A teď ho půjdeme zachránit do těch vlků. O, slepice, počkat, to musím. Ty jsi mě... Jo, slepí, jo. Ty jsi mě pocem. Cože? Jo, dobrý, aspoň něco. Sorry, jen, to je příroda. Ne, slepičí jsem. Slepičí? Já jsem řekla za krabinu. No, kvůli to bych si zasla to od tady. Že? Aha, já jsem hrozně měla se usen. Tak jo. Já už jsem to vlastně napálila, ale to nevadí. Tohle to bouchá, to vím. Ne, nebouchá, to se proto sničí. To právě nevím. Teoreticky.
tady, jak je na dveří to lano, tak jak jsem říkala, ty zápalní šipy a tak dále, tak to bude potom takovej s lanem. A s tím lanem potom budeme moct odtrhnout tady tyhle ty dveře. A že se rovnou přesuneme na příběh, aby teďko neprohledávala, já si to nechám na AFK, kde se to bude. AFK ne. AFK vlastně, jasně, prostě jde. Až nebudu u klávesice, tak si to udělám, protože je to logický, že ano. Já vám řeknu takovou historku, táta, když to hrál, tak tam potom postavy mají bouchací, teda hořící šípy. A on byl táta hrozně naštvaný, že to nemůže mít, nebo že to nemá. No a on říkal, proč si to prostě nemůžu zapálit tady takhle, že bych si to zapálil a vystřelil to po nich. No, můj táta prostě potřebuje všechno. Co jsem měla zapálit? No. Tak ono to potom... Já jsem v Rise of Tomb Raider viděla asi, já nevím, první hoďku hry, půl hodiny. Fakt, já ne. Aha. Jak se dostaneme nahoru? Ne. A jako zatím nemáme ten, to, ten s tím lanem. Musím kudy jít. Zatím neumíme ani líst tady. Tady po této skáně jakože se potom bude líst, jo. Ale... Je, počkat ještě, já jsem zapomněla vylepšit zbraně. Já tady chuj dělám hovadiny. A víte co? Když chtěl střelit, on to podal všem lapači, tak jsi je, já mám jen dva šípy. Jak jste mohli vidět, tak mám 700 součástek. A je vylepší tady. Náboje, zatím bych neřešila. Jsi chtěla taky tohle. Tak. Pano. Ne. To je zase to, co jsme si kupovali prvně, akorát je to jakože druhé levo, řekněme. A... Vpravo. Můžeme rychlejší střelbu, tak si vyděláme pár ještě částek a dáme si to. Tak. Let's go. Ne, teď já tady budu úplně hledat cestu, já to vím, protože já si to nepamatuju. Tak. Jo, tudy ne, tudy jsme přelezli. Jinak vtipný bylo, že já jsem chtěla vylíst nahoru. Když jsem zjistila, jak jsem tam hledala ty věci. Tak jsem chtěla vylíst nahoru a normálně tam prostě byl strom. A ty skály se mají prostě srostly, nebo jak to mám říct. A nejde tam normálně vylíst, tam se musíte teleportnout. Já myslím, že mám také pocit, že se má líst, takže... Já jsem v té lampě! Co? Kdyby tam ta lampa, no. Tak jsem tam tak vypadá, ale... Ježiš. Co? Tak. Já, no měla by, podle mě. Už já potřebuji ty lana. These ruins. Kamakura period. Was all this part of Yamatai? Hej, neprovokuj mě. Mají naběhnu tam na tebe a zablokuju dýchací cesty, nikdo neodblokuje. Tak. A, knížečka. Zase, já si to dočtu potom, takže kdo si to chce dočíst, stopněte. Tak. Ale to minulé, co jsme tam našli, tak to bylo normálně k, dopis, nebo jak to mám říct, dokument od Toma, ježiš, dokonce, Matyáš. Tak byl s tou sem, jak zmizeli potom spolu, tam pryč. Tak to bylo od něho normálně. Jo, je. Pojď. Vykrůcej! To si dělá prdel. Hele, já si to zapálím, nikdy nevím.
Nikdo to ty. Ha, viděl jsem kešku tady. Ne, tak ne. Už jsem paranoidní. Z kešek. Dneska se stykala pasy 10 minut, když jsem neviděla také kešce. Mně připadá, že tam je vlastně jenom kde můžem. Já jsem furt zvyklá na to, že už můžu jít po těch skálách. Jinak jako taky jsme řešili s Angie. Pak se ne. A jdeme. Patrně, Laro, času dost. Než si nabodneš zase na něco. Protože to máš ráda, nebo zase někam spadneš. Woo! Fuck human. Ano, to je všechno. Ne. Fuck. Se bojím. To je takový jiný koukat na let's play, anebo předtím. God. Okay. Dobrý. Magoři, oni udělají pro to svoje, to je všechno. Opatrně. Utíkej, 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 no tak. Jsi se lejtá! Ne, ty svině! Nech moji ruku! Ne! Dobr, vančíc, nech Laru bejt. Okej, no, tak teď jsme vypadali jak hysterky. Já jsem hysterka, já to přiznám. Pinky Pie Real Life. Jdeme. Šípem na něj, pojď na moje. Ubodej ho. Moje běž, zablokuj dýchací cesty. No, dobrý. Tak. Si dýcháš jako Lara, no moje. Tak, chlupy si z něj vem. Tady máme 300 součástek, to je pozitivní. Musíme zůstat pozitivní. Optimistický, ne pozitivní. Já jsem vždycky... To si jak HIV pozitivní. Dobrý. Teď se můžeme vrátit, já si to tady proskoumám. Takže... Jo, taky jsme řešili, že jako... V začátku Lara si provodne břicho, přednesi k tomu ohni a pak už je jako v pohodě. Že to je takový zázračný. Skočí z 20 metrů, jenom udělá a je v pohodě. Tak, vrátíme se tam k němu. Myslím, že to tak máme i dobře. Máme. Víš, já se to, že tam pavouk. Já jsem to panovaný. Tady víš, tady má. Ne, to ne, ale jakože... Je. To říkám. A postaví se. Je, slepíčko, to je pěkno. No to ne. Promiň ne. Tak, no tak, ostávej. Right. Let's get you patched up. A Lara je vůbec borec, že ho jako ošetřil. No, myslím, že. Ukousli půlku nohy, ale tam stejně stál a střílel. Young lady like you learned to do a thing like that. Late shift at the Nine Bells. Horse got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. Kamo, nabodla si z břicho a za den jsem měla v pohodě. OK? Už to prošlo. Well, let's have my fast learner then. Just be careful, Laura. Tak, ano, chápu, chápu, ale nevím, co se No, dobrý. Tak. Dala, jo, ještě vylepšit jsem chtěla. Tak tady máme. Začnu zápisky. A ještě jsem chtěla vylepšit tu zbraň. Vejší. Jako vtipný bylo, že řekla, no nevím, jestli jako jsem fakt jako kraftová, jestli jako mám tolik krve. Kraftová, teda Lara Croft, já jsem debil. A jako, to bylo prostě, ne, ona si nabodne břicho, železnou tyčkou vyndá si, pak si sedne k ohně a je v pohodě, ale jako jinak nemyslí, že je jako na to dost silná a tak dále. Ale jinak, na pohodě. Já nemám ráda, že tady prší, no, to je takový mínus, ale Rise of Tomb Raider to je dokonce bez sněhu. Tak, jsme zpět. A tam součástky to si vezmeme, protože součástky se vždycky hodí. Na to nezapomínejte. Jo. On nás poslal na tu věž nahoru, co jsem ukazovala minulej díl. A máme tam teda vylíst a poslat SOS. Tam opět poznáte, že Lara je magor. Takže to už vám potvrdí teorii, jestli je vážně magor. Přesně tak. A jasně, jump. Mapa aktualizovaná. Poblíž je hrobka. Hrobky fungují tak, že ty si pamatuju, že někde tady a navíc se ukazovaly ty znaky. Ale ne, já si to fakt pamatuju tohleto, protože já jsem vždycky došla k ohu hopi. Ne, pro jistotu. A v těch hrobkách... tak běžu s lampo. A v těch hrobkách jsou součástky. Musíte nejdřív ale vyřešit, jak třeba se k té hrobce dostat, nebo takhle, no. Tak, opatrně, žádný bod tady určitě nebude. Ne, neměl by být. Tak, ostřičky. Nevadí. To je Eddie. V pohodě. Eddie, jasně, co jde? No, si myslím, ne. Manem zajdu, víš? I'm a fucking money! Já jsem si vzpomněla, jak jsi běžela v tom lese. Jak jsi se krčila a zároveň skákala, protože ho běžel ten králík. Tak. Není. Jom. Jo, to je přesně ono. Tady se musíme dostat přesně tamhle nahoru. A musíme mezi tím vyřešit, jak to vyřešit.
Jo, to je to první, co jsme našli, když jsme byli tam. Jump rychle. Já si to pamatuju, tohle to doufám, že si to pamatuju. Páně. Je, pozor, bacha, ne? Je, bacha. Tohle zapálí. Zapal. No, byli. Takže jsou tam, ne, už ne? Nejskonka, já jsem čekala, že tam byl v kostě. Pohodě. Tak, najednou je to lehčí, když tam bylo taková krabička, nevím to tak. Jump. Aha. To musíme dostat nějaký krabice, nebo něco takového, ne? Nebudu hodit, tak budu, já jsem tady jenom tak. Hop. Sekni. Sekni. Se zabagovala trochu. Tak. Och, 250. This may have been built in honor of her priestesses. Incredible. Lidi psali, že je to pro hluchý a asi to dává smysl. Jo. Ty vole, ten těch zkušeností bodů! To je dobrý. Tady má, ona má miliony věcí a pak si vezme jednu. Musím vždycky jako... Já se omlouvám, to je hrozně hezký, že dělají pro hluchý takhle. Hele, mám odkrytý nějaký věc, dokumenty a tak dále. Tak, a teď se hezky tady sklouzneme. Tak rovno si tady vlezem a koupneme si, co bychom si mohli koupit, nebo to ještě nemůžeme, dobře, takže jdeme na přeživších. A co pak máme tady? V kapsách mrtvých nepřátel můžeš najít munici, ne, ohledávání mrtvých zvířat a krabic sílem. A já si nechám ty munice, protože pak bude problém, bo... No. Zvyšuje tvé schopnosti špahání, všimnosti, skryté odměny. To by se potom hodilo. Tak jo. Dobře. A součástek mám kolik? 271, asi to nic nejlepší, myslím. Tak, kolik máme? Jo, už možná budeme muset končit za chvilku. Tak. Až vylezem z té hrobky, tak to asi ukončím. Protože než se dostaneme nahoru na tu vysílací věž, jsem chtěla říct. Tak nevím, jak to dlouho potrvá, ať jste nepamatuju. Já se chci ještě předem omluvit lidem, kteří si budou stěžovat, že to není jako dřív, že to když točila sama Natka. Ne, já to fakt potřebuju natočit a... Takhle, díly by měly vycházet v pondělí, ve středu a v pátek, ale ne vždycky by to vycházelo, každopádně tak minimálně jeden díl týdně bych určitě chtěla dát. Tak to už tam byla otázka, jestli nekončím se Seskem. Nekončím, jenom tohle je taková vedlejší, řekněme, série, ale baví mě víc než Sesko, kdyby se být upřímná. A nevím, co tam bylo ještě za otázku. Jestli tě bavilo lechtání rusáků. Jsem docela, ano, bavilo mě lechtání rusáků. Jinak díly by měly být okolo 20 minut. Hru mám koupenou, řekněme. Takhle. Nemám ji staženou nikde z internetu. A přemýšlím, kam máme jít. Potřebujeme nahoru, že? Jo, jasně, víš, pohled. Já nevím, co mám se skoro natáčet, ale Lara mě prostě baví víc a vás taky. Prostě všechny komentáře, co tam byly prostě pozitivní. A že chtějí další díl a tak dále. Samozřejmě to nejde vydávat pořád, protože by ta sledovanost potom klesla. Ne! No, dobrý, tak čti. Kde mohu stáhnout? Stáhnout prostě si hledejte sami, já to mám fakt koupený.
Já mám to stejně z internetu. Přesně tak. Kupte si to za 200. Prostě za 200 se tohle dá pochytit, takže klid. Hra se dá stáhnout, všechno nestáhnout. Všechno je stáhnout, co není online. Já jsem upřímně žádnou hru nikdy snad neměla koupenou, co nebyla multiplay. Dobrý, tady nic. Přemýšlíš o jiné sérii než je Lara nebo Sesko? Třeba jestli znáš World of Warcraft? Přemýšlím takhle, můj táta mi chce propojit svých 300 her, co má na streamu, takže Steamu. Já furt říkám streamu, ale vím, že je to Steam. A teoreticky on tam má dost her, potom mám jednu epizodu Life is Strange, ale tady jde o to, že já ten příběh celý znám. A ta hra je prostě o příběhu, takže mě se do toho nechce dávat ty 400 za všechny epizody. Takže Life is Strange asi ne, ale různý další série podle mě jo, chtěla bych. Takže bych chtěla upozornit, že třeba Vovku mě třeba absolutně nebaví. A navíc za Vovku musíte dávat třeba 300 měsíce. Příběh se mi líbí, četla jsem ho, ale hra. O čem ta hra vůbec je? Si koukni na video, ty vole. Co ti tam to mám říct, jako? Já to nemyslím hnusně, ale... Já vím. Jako... Se právě dozvídáš, jak to čteš ty animace a tak dále, o co tam vlastně jde. Kdy vyjde se s... O... Tohle je nuda. Už na to nekoukej, co tě na to mám říkat, mě to baví, mě to, tady jde o to, že mě Sesko natáčet nebaví, prostě když se všimnete, pustíte si video ze Seska, tak tam mluvím jinak, než když natáčím Tomb Raider. Laro, co děláš? No, všechno. To je všechno, já si třeba vzpomenu někdy při dalším videu. Takže já doufám, že se vám takhle video líbilo a určitě natočím další díl, čekejte, tady ten díl vlastně vyjde ve středu a v pátek možná vyjde další. Takže my se tady s váma rozloučíme a zatím čus. Čus.